Zdraví vás Enemendy, vítám vás u dalšího videa, je to opět Minecraft a bude to další díl z Bed Warsu. Akorát to bude něco jiného, protože jsem tady s mým kamarádem Gagušem, tady stojí. Ahoj, tady je Gaguš, možná bude to moje první video, možná druhé, ještě se uvidí. Bylo to, jak to vydám a už bych začal. Jo, hele, už začínáme, pojď dozadu a pojď, udělal bych standardní obranu, já nevím, kolik teď stojí endstone. Jasně. Takže... 4 myslím zlaty, z goldy. Já mám 4 zlaté, tak já se kouknu, kolik stojí. Dobře, tak to zkus. Já mám taky 4. Stojí 24 ironů. Tak to beru. To mám. A beru dřevo i endstone, jo? Dobře, ber. Tak. Máš goldu, protože mě asi nevystačí z toho dřevo. Jeden. No tak mi dej. Já ještě našetřím dřevo a pak asi bych šel na střed, ať to nedopadne jako v mém minulém videu, kdy jsem se ani nedostal na střed. A taky ohledně toho, co mi říkal můj kamarád, tak se snažím mluvit víc nahlas, že to video bylo prej hodně tichý. Tak, no. Mám 3 goldy, jo? Ale já už mám tu dřevo, takže to je v pohodě. V pohodě? Dobře, takže já tady mám... FOV mám pocit, že mám nějaký hrozně vysoký, já se na tom musím kouknout. Ale já si koupím knockback tyčku. To je základ prostě. Bude nenávidět můj teammate, protože jsem ho zabil. Ty jsi fakt úplný. Ne. No comment. Jo. Proč jsi zabil našeho? Já nevím. Gaguši, proč to udělal? A proč jsi tam řekl moje jméno? To vystřihnu, neboj. Tak, a teď čekáme jenom... To doufám. Cenzura. Teď čekáme na suroviny. Tak, já mám naštěno Kup si nějaké firebally. Jo, Kup si nějaké firebally. Koupím si určitě meč, nějaký vylepšení. Firebally, jo? Kolik stojí? 40, tak to beru. Ještě nějaký irony, pokud by byly. No, irony asi nebudou. No, protože mi tady prostě leze teammate. Divím se, proč ho schodil. To jsem chtěl. Já jsem ho neschodil. Já jsem ho jenom sejmul fireballem. Radši teď něco řekl. No, necháme to být na pokoji, jo? Ale já jsem už tady udělal nějakou cestičku, minimální na nějakou menší blbost, takže když tak mám nějaký základní Já mám 5 zlata, ještě 6. I když vůbec já mám 6. Koupím, tak 6, super, 6. Nevím vůbec, co si za to koupím, ani jsem to k ničemu bude. Já si koupím asi luk. Fireball. Kolik stojí TNT? 8 goldů, co? Stojí TNT? Já už mám 8 goldů. Tak kup TNT, to je úplně super na ničení postel. Já vím, tím jsem se jednou zabil. Ne na ničení postel. Tím jsem tě jednou zabil. Ještě jednou na mě udělal troll, že řekl, pojď na ten most a položil vedle mě TNT. Ale už mám 12. Tak, kupujeme, což je, počkej, TNT, já si koupím taky TNT. Já jsem si koupil TNT, já jsem si koupil luk. Koupím, ne knockback tyčku si asi nekoupím. Tady tohle. Dávám nějaký zlato a trošku železa, který teď asi nebudu Super, takže dlouho to nepřežije. Hele, já jsem asi ready jít na nějaký tým. Ty máš jenom základní armor? No, já jsem to ještě nekoupil. Já jsem si koupil chain. Ten nestojí zdarma, tyjo. 24 ironů. Máš pravdu, je skoro zdarma. Počkej. Kolik se jde dovolená zdarma? Je to zdarma? Sem radši položíme blok, protože se znám. Ale náš teammate tady bojuje s červenýma a docela prohrává. Asi bych si měl vrátit, co? A má 3 hápka. Vrať se, běžím na ostrov. Asi bych měl kolem postele dát ještě vlnu, co? Bylo by to fajn, podle mě. Možná by to bylo dobrý, no. Nebudu ti do toho kecat. Fakt stojí 24 ironů. No, že jo? To jsem zjistil třeba až teď. Když ti říkám, že to stojí 24 ironů.
To stojí asi 24 ironů. A oni mám 16 šípů. Ale nemáš luk, co? Mám luk. Sigma. Teda proč jsem to řekl? Hele, ty goldy ještě nezmizely, takže já si vezmu svých 5 goldů. Tak a teď čekat na další suroviny. Tak jo, Gag už právě tam je. post na střed, takže já mám 9 zlata, jo, to ještě na luk moc málo den stojí. Já mám 12. Já mám ještě 3, takže já ti však můžu dát nějaký. Já si koupím spíš železný armor. Nebo kolik stojí lepší meč? Ten stojí diamanty, že jo? Ten stojí emeraldy. 3. No tak to půjdu pak na střed. Já si koupím ironový armor. Jo, když tak, kdybys mě pak kdybys pak dal, hele, díky za irony, to se vždycky hodí. Ale počkej, někdo jde, mám pocit. Nebo červený má zničenou postel. Červený má zničený postel. Já Co vím. jsou tam? Já vím, kde si to Předpokládám, že ale předpokládám, že to zničil náš teammate, jelikož tam je u diamondového toho generátoru. A víš co? Já tady zatím jdu něco dělat, koupím si nějaký, už mám 9, tyjo. Pojď na střed, jdeme na střed, ať nepromarníme příležitosti. Čekej, potřebuju si mít ještě jeden goldík, jo? Tak jo, já mezi tím jdu směrem. K nám. Počkej, já ty irony dám radši do ender chestky. Ať, Takže, ne! kdyby jsem přišel nějaký random... Já jsem miskliknul a koupil jsem si další ironový meč. No. Tak ho dej do ender chestky, kdyby někdo umřel. To je možná dobrý nápad, co? Proč do ender chestky, proč ne do chestky? Protože tam nám to můžou vykrást i okolo lidi. V ender chestce tam má přístup jenom náš tým. Fakt? Jenom náš tým, jo? Ne jenom já. Ne, jenom náš tým. Hele, tady je žlutej. Sakra. Prčic. Trev ho lukem. Počkej. Ne, neumím lékem. Tak proč si kupuješ, když si mi neumíš? Teď někam odběh, což se mi moc nelíbí. Já vím, že někam, je se to taky nelíbí. Tamhle je. Pojď, hele, jsme na něj 2, a on je 1, tak pojď, běžme na něj, on jde k nám. Počkej, já mám fireball. Tak opatrně se střel. Sakra. Jo, zabil se ho! Je to tam. Další kill. Já mám reálně 1 výhru a 25 těch 26 killů. Takže... Já se vracím na ostrov a pokusím se si koupit bloky a pak už bych ničil postele, protože... se třeba Tady na ostrově doma bylo 12 goldů. 13. Ty vado. Já si koupím... Prosím, dej mi 7 plus. Na co? Na armor. Tak stačí mi 6. Ach jo, já jsem si chtěl koupit. Co? Luk? Jo. Tak 5. Promiň, tady máš ještě jeden zpátky. Tak jo, díky. Tak asi, nepočkej, jsi mu nedal. Jo, dal? Nebo nedal? Dal? Já jsem ti ho dal, ale ty jsi tam pak byl daleko, tak jsem si ho vzal to. Jo. Konečně mám ironovej ten. Si koupím vlnu. Hele, už mám 14. Ne, nemám. Tak mám 9, no. To se nějak buglo. Hele, jeden gold mi... Dobrý, hele, už mám 12 na luk. 12. Oh, to řek! Ne! O, je mrtvej. To prčic. No. A jsme v prčcích. A tamhle běží další týpek. Sestřelím ho fireballem. Ale víš... Oh. Si děláš srandu. Haha, dostal. Nech ho ať jde. Odolávej, já si musím koupit čipy. Jde na nás. Dobře, tak si... Bych si potřeboval koupit čipy. Nejde. Ne, on Barikádu, já jsem tam zmrt. Oni šipy goldy. Sakra, to ano, 2. No super. Kolik jich dostaneš? 6. Easy, mrtvej. Hej. Dobrý.
2 goldy, nevím, Infantry 6 ještě nějaký, no, co jsem čekal, on to vybral. No, Já mám 3 emeraldy, takže mám na diameč. super, to kup. Počkej, čekej. Dám někomu Iron Match. Já mám Iron Sharpness 1. Já mám taky auto, Iron Match. Já mám Iron Match, já si koupím ještě nějaký šípy, protože jinak bych neměl tolik. Jo, to bych taky mohl, jo. Takže jako... Ne! Ještě potřebuji jeden goldík, prosím, mám ho tam. Díky. Když tak už si několikrát tady za to video promluvil prostě a já to musím vystřihnout, takže... Proveď, budu se snažit. Ty fuku, já jsem málem vtipnul. Koupil jsem 4 firebally. Hele, ale i když nemám postel, prostě bych útočil, ať nemají postel i ostatní. No, postel má jenom žlutej, který nás právě zničil. No tak jdeme na žlutý. Nesmíme se bát. A ty jsou na druhé straně. No a co, tak pojď na střed. Tam najdeme aspoň Dobře, další jdeme věci. tam. Já už běžím na střed. Oni mají třeba emeraldy, protože mám ten diameč. Tady nám úplně odbourali. Ne, tady máme tu cestu, já jsem myslel, že nám ji odbourali. Neodbourali. Já tam paní právě jdu. A tady mám právě Je odbourali. Já jsem malou spadnul do vojdu. Ty vojdo. Hele, dáváme si pozor, jo? Tak jo. Hele, teammate jde s náma, což je super. Běžím nahoru. Jsou tady nějaký, je tady emerald, co jsem ho vzal. Já mám, on mi vyžral teammate. Emeraldy. Ne, mám jeden emerald. Super, tady další emerald. 2 mám. Ehem. Hele, kam to jde? Já vím, já jsem si ho právě všimnul. To pičit! Já jsem mrtvej. Ale no tak, proč to muselo být zase takhle? Já už bych to tady ukončil. Doufám, že jste si užili video. Pokud jste si video užili, můžete dát třeba i like. A uvidíme se v dalším videu. Příští bude podle mě zase o trošku akčnější, tedy už to bylo, trošku jsme se snažili a doufám, že se vám video líbilo a nashledanou.